Ahoj, děti! Dnes nás čeká strana 6 a začneme prvním cvičením. Co je dobré udělat na začátku? Ano, přečíst si zadání. Tak prosím, chvilku počkám. Přečetli jste. Podle zadání dokresli, kolik je hodin. Tak zadání, kolik je hodin, je vždy tady pod ciferníkem. No a kdo kreslovat máte co? Jo, ty ciferníky mají jenom jednu ručičku. Takže tu druhou, kterou druhou? Tu dlouhou. Krátká tady vždycky je. Já si myslím, že je to jenom takové připomenutí celých a půl hodin, takže to zvládnete samostatně. Prosím, přerušte video a za chvíli si porovnáme řešení. Výborně, tak jak jste si s tím poradili? Tady je napsáno 4 hodiny. Malá ručička ukazuje přesně na čtyřku, a velká, protože jsou celé 4 hodiny, musí ukazovat nahoru na dvanáctku. Pod tím je půl třetí. Malá je na půl cestě ke trojce, no a velká je také na půl cestě okolo celého ciferníku, takže je dolů k šestce. Tak podíváme se na to řešení. Jo, a oni byli nahoře, byli samé celé hodiny, takže jste namalovali, doplnili všechny velké ručičky směřující nahoru. No a dole byly samé půl hodiny, takže jste doplnili všude velkou ručičku směřující dolů. To asi nebylo nic těžkého, ale připomněli jste si celé a půl hodiny.